Na tradiční letní festival Hip Hop Jam do Svojšic u Pardubic dorazilo přes 7 000 lidí, kteří statečně odolávali páteční nepřízni počasí. V sobotu se ale s naším příjezdem vyjasnilo. Během 2 dnů zde vystoupily snad všechny základní složky československé hiphopové scény i zahraniční interpreti. Festival pak zakončilo sobotní vystoupení headlinera Exhibita, amerického rapera známého také jako moderátora populární reality show Pimp My Ride. Před ním pódium ovládli Jay Diesel, Vec se Zverinou, Nyronic, H16, Indivič a Lavor a Kontrafakt, čehož jsme využili k monitoringu žhavých pracovních novinek. Filipom z Piosko sme založili kapelu Promiscuito, robíme album. Mal by byť akože do Vianoc, 2009 Vianoce, dovtedy by mal byť hotový, tak uvidíme, no dúfam, že sa nám to podarí, že to vyjde. Celé je to o súložení so ženami, o ničom inom. Deska vyjde v listopadu, bude se na ní podílet víc producentů a hosti budou asi klasika, ta sama jako Skvadra, to moc není. A myslím, že to bude vtipná deska, jako, že bude veselá, příjemná. A ty máš teďka nějaký nový koníček, že si fotíš na akci? Tohle je taková vlastně první akce, ale máme jakoby DJ Witch Live TV a DJ Witch TV. Chci točit videa takhle z akcí, ze zákulisí. Co chystáš novýho? Je něco, co by stálo za zmínku? Tak teď akorát dokončuju film Ulovit miliardáře v režii Tomáše Vodla, který dělal Gimple vlastně taky, to jsme dělali spolu. A jde do kin 1. října, takže teď akorát mícháme už a pak připravujeme EPčko společný s IDFem, což je vlastně na Mík 1. A tak furt se něco děje, no. Robím nový album, ktorý vyjde v novembri, bude sa volať Král, takže momentálne na ňom pracujem. Solový album, takže neviem, čo ešte viacej by si chcela počuť. I'm working on a new mixtape, it's called The Big Ten, and I'm starting to work on a new record for next year. Co říkáš na atmosféru tady, co lidi a tak, jsi spokojený? Jasne, tak festival prostě dobre urobený, všetko šlape. Okolo 1 hodiny ráno, kdy na stage vystoupil Exhibit, nebylo pod pódiem doslova k hnutí. Jak jsi spokojený s tou akcí, ty jako organizátor? Tak já si myslím, že je super atmosféra. Lidi přijeli, jsme strašně rádi, jakože to dali, no. Je něco, co byste z hlediska třeba organizace nebo nějakého technického zázemí tady zlepšili? Nebo jste ze vším tady v pohodě? Je tady malý parkoviště, teda určitě. A bláto, všude bláto. Cenovou dostupnost akce, úroveň zábavy, občerstvení a celkovou organizaci hodnotili návštěvníci kladně. Kolik tady necháte třeba peněz, jste tady třeba celou dobu? Kolik vás to stojí celkově úplně se vším všude? Kolem 3 000. 2 litry? Kolik hodin hodláte jít domů třeba dneska? V životě! Až keď nám skončí promile v krvi, aby sme mohli šoférovať, takže asi večer v nedelu. Takže na budúci rok! Tak zase na budúci rok.